Takže na mičku, já jsem Masky a vítám vás do dalšího videa. Tentokrát si ukážeme, jak upravovat videa na mobilním zařízení od A do Z. Takže jo, jdeme na to. Odkaz na tuto aplikaci máte v popisku videa, je zadarmo a pokud budete chtít odstranit v pravo dole uh, vodoznak, tak si to můžete zaplatit, a anebo si to stáhnout někde na černo. Nicméně, vrhneme se do programu, vidíte, že tady mám pár už hotových projektů. Můžete si to nazvat, jak chcete. A teďka si uh, semka vložíme... Uh, nějakou naší nahrávku. Předpokládám, že začneme tady s touhle tak. No a samozřejmě, když natočíte svůj let's play a chcete ho posunout někam dál, tak musíte udělat pár střihů. Například, pokud tady pustím tady tomu stopu, tak vidíte, že v Úplně uprostřed dole se mi zobrazilo start recording. To asi úplně nechcete, aby začínalo takhle vaše video. A jestli tomu chcete dát nějakou úroveň, tak samozřejmě přesunete i do třetí osoby, abyste mohli začít normální nějaký intro, aby to bylo takový osobnější. No a potom to zase upravit. Teďka můžete začít nahrávat a vlastně. Říká to, co chcete, aby ve vašem Let's Play bylo. Samozřejmě, toto všechno chcete nejdřív odstřihnout, aby to tam nebylo, abyste měli vymezené pasáže a mohli v tom případě se věnovat plně natáčení. Takže, ukážu vám, jak na. E, vidíte, že tady ze začátku takhle si vybíráte posunutím e, například třeba palcem, můžete posouvat po téhle lajně a to vám posouvá délku videa. Další věc, která vám určitě pomůže, je, že můžete přibližovat a oddalovat celou videostopu, takže to se dělá dvoma prstama, že buď přibližíte nebo oddálíte je od sebe, vidíte, že to moje video má něco přes minutu, takže když to dám zase od sebe se můžeme podívat na to, co se s tím dá dělat, vidíte, že začátek tam chtěl teda odstřihnout, takže kliknu a tady je takovýhle nůž, na tohle kliknu a rozřízne se to teďka z tohle částí můžu dělat buď ji vymažu a nebo ji prostě nechám a můžu tady použít nějaký přechod. To je například, pokud tady ze začátku si vytvořím nějaké intro, budu ho chtít potom v té třetí osobě, teďka jsem v té třetí osobě, jestli to vidíte, takže teďka bych řekl nějaký intro, kdybych odešel z toho menu, takže tohle to si odříznu, smažu a dostanu se zase semka a teďka se dostanu k části, kdy začnu mluvit. Takže chvilku počkáme. Teď jsem pokazil zvuk, takže tady ten začátek se mi vůbec nehodí, takže se musím pokusit najít část, která povídá tomu, že je ten zvuk správně. Takže si to vyberu tady, odstřihnu, kliknu na, co chci, na to, co chci smazat, smažu a teď tady kliknu na tohle a vyberu nějaký přechod. Já používám většinou cross, můžete samozřejmě vyzkoušet. Tady jich je docela dost zadarmo, takže to můžete vyzkoušet. A teďka se to ukáže takhle v celé obrazovce, a ukážeme si, vidíte to, jak to prošlo hezky, a vypadá to mnohem líp. Pokud se vám nelíbí, jak dlouho to trvá, tak samozřejmě to můžete kliknout na to, co jste klikali, a tady na ty hodiny. A můžete si upravit, jak dlouho to bude trvat. Tady to se docela dost vyplatí, pokud máte to video třeba špatně ustřihlý, ten přechod by trval moc dlouho a vlastně byste nebyli slyšet. Takže teďka to udělám mnohem rychleji, pá to i svižněji, myslím, že to je jednoznačně dobrý. Budete chtít upravit cokoliv na videu, stačí kliknout na tuhle tu tuštičku a pokud chcete, tak třeba tady to uříznete, uříznete to zase, kde končí třeba nějaká vaše stavba nebo něco takového. Teďka na to kliknete, dáte tu tušku a speed. A když zvednete tu rychlost na maximum, tak z toho máte timelapse. Takže pokud budete něco stavět, tak tam můžete v klidu dát takhle timelapse. Pokud budete chtít do toho hodit do pozadí hudbu, tak tam můžete dát třeba tuto. Stůl. Takhle to tam dáte. A teďka to chcete uříznout, aby to bylo zároveň takže se vám to samo takhle připne, přiblížíte si to a teďka si říkáte třeba, co když tam budu mluvit nebo něco takového, nic se neděje. Tady to už, je, už vyplí, ale můžete ten zvuk nechat, takže ten to si můžete zkontrolovat. A teďka tady bude slyšet ta hudba. Je moc hlas, takže to musíme upravit. Takže klikneme na tu hudbu, tušku a snížíme to tak třeba na 4. To je mělo stačit. A teď je to takový příjemnější. No a pokud budete chtít upravovat nějaký barvičky nebo něco takového, nebo něco přiblížit, tak na to je tady ten, ten tool a můžete třeba přiblížit, třeba tady na tu vardu přiblížíme, jo? Přiblížíme na tu vardu a je to. Pozor na jednu věc. Pokud budete dělat jakoukoliv úpravu, ke které se dostanete, tak musíte vždycky vymezit prostor, pro který je ta úprava daná. Protože teď, když se na to podíváte, tak celé tohle video bude ustřižený obraz a bude přiblížený strašně moc a ta kvalita bude hrozná. Takže tohle je, to je rozho, rozhodně jedna z blbých věcí a vždycky si musíte dávat pozor na to, že to musíte uříznout na začátku, kdy chcete dělat úpravy a na konci, kde chcete dělat úpravy a potom můžete dělat úpravy. Teďka, když se to pokusím nějak opravit, tak to zase oddálím a ono se to samo spraví. Po případě můžu použít šipku tady a vrátit všechny kroky, co jsem teďka udělal. Jak teda uříznout konec a připojit outro, pokud nějaké máte. Vidíte, že tady jsem skončil, tak si najdete nějaký vhodný okamžik a tady by to mohlo být. Takže tohle to vezmu, uříznu a odstraním. Teďka jsem mi tady nabídla ikonka, tahle, tak na ní kliknu a vyberu si nahoře videa a já to mám tady v této složce a outro. Vždycky si kontrolujete kvalitu a hlasitost videa, které vložíte. Takže když to dám takhle, tak je to strašně nahlas a vás by to koplo do uší. Takže si to musíte trošičku stlumit. Já to dávám povětšinou svoje outro na 15. Takže když to teďka zapnu, tak to není zas tak hrozný a ten nástup je mnohem plynulejší. No a ještě, co můžete vylepšit, aby to vypadalo ještě líp, tak můžete dát tady ten přechod. A nastavit ho na nižší dobu. Takže já to dám třeba na žádná celá 7 sekundy. A teďka se na to podíváme. Další doporučení je, že si ukládejte průběžně svůj projekt. Tady tohle s tou uh, ikonkou. A pokud už budete spokojený s výsledkem, tak kliknete na tohle to tlačítko a můžete si vybrat. Uh, za mě je úplně nejlepší dát si to do SD kartu nebo na vaše lokální úložiště. Půjdete do settings a podle toho, jestli jste nahrávali ve 30 fps, anebo chcete, aby ten render byl rychlejší, tak to můžete dát 24, doporučuju 30. Bitrate. Tady toho je strašně důležitý. Čím menší bitrate bude, tím horší kvalita bude. Takže doporučuji better quality. Bude to chvilku trvat, ale vyplatí se to. A teďka vyberete, kam se vám to uloží. A já mám tady vybraný, takže tohle 100. A teď si můžete vybrat. SD je samozřejmě nejhorší, lepší ještě lepší a 4K se vám bude rendrovat fakt hodně dlouho, nepřijde mi to jako optimální. Každopádně můžete to zkusit, bude to trvat o dost díl než Full HD, když to dáte rendrovat tak prostě se spustí render a budete jenom čekat, až se to udělá. Potom už video jenom nahrajete a to už není těžké. Tohle videa je to úplně všechno a zatím smečka čůst. Like,